Hello, to je Kelo a vítám vás při novém videu. Dneska jsem tu spolu s Gamerom. Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně, čau. A dnes hráme hru Minecraft, konkrétně minihru Bed Wars. Tak a jsme v našem krásnom malebnom mestečku, kde máme naše postýlky. Okay, já jsem si našetřil 4 goldy, to znamená, že nakoupím dřevo. Udělám krásně postel hnedka dřevem takhle. Kelo by mohl postavit cestu na střed k dia, protože jsme hnedka naproti ním. Ať nám to krásně jde všechno, ať je to všechno krásný. Jo, pracujem na tom. Gamere, tu máš další dřevo? A jedem teda stavat cestu na střed. Teda konkrétně nie na střed úplně, ale k diamantom. Já jsem si tak všiml, že hrozně veľa ľudí prostě ignoruje tu možnost, že môžu postavit cestu hore. A prostě stavají to od toho spodu, stavají tam schodíky a vidím dole nějaký blok, který asi zabudli odstranit, keď aplejsovali tuto mapu sem, jak tak pozerám. Můžu tam hledat chyby furt. Já tam nehledám chyby furt, to je prostě chyba, na kterou buildery zabudli tu na oči vidně. Alebo se na ňu vykašlali, aj taká varianta by to mohla být. By the way, jako tak koukám, tak už je tu rovno i nějaký člověk, kterého jsem zhodil do voidu. Bump kill. Nejdeme někoho vypnout, třeba doprava ty bílí. Jo, můžeme. Jdeme, jdeme. Můžeme, mám 3 diamanty, které si tu takto vyhodím pro jistotu, keby jsem umrel. Gamer, jdeš mi teda v pět, jsi mi teda v pětách, hej? Víceméně. OK, trošku se mi tento bílý člověk tu narlaguje, ale to je v pohodě. Já to ničím. Já se s nimi bijem zatím. Na mě to vrátilo ten blok, já jsem to zničil, ale... Jo, jo. Zničil jsem to, počkej, teďka postel. Jo. A je po ní. Jo, dobré, jeden dole, tak, druhý dole. Jsou dole. Nice. Pokračuj. Se mi to trošičku jakože sekalo, ale vypli jsme, teďka se můžeme vrátit zpětka nahoru. A máme dobitou i druhou základnu nějakou. Výtečně. Takže nám teďka nebude nikdo vyžírat ty diamanty, což je dobrý, ne? To je věc jak dobré, to je priam výtečné, by jsem povedal. A já idem máš ty do... dia, takže vylepší generátor, jo? Jo, to je ta Iron Forge, že? Mhm. Ono by to, keby si mal ještě 2 diamanty, gamere. Oh, náhodou. Čili další postel, modrým. Gamere, 2 diamanty, náhodou. Gamere? Nemám zatím nic, ale možná mít budu zachovat. Já jdu domů. Vítečně, tak já tě tu rád privítám. Hodilo by se to kvůli tomu, že by se mohl by se vylepšit. Aha, tak to domů, chápem do kelu. Já se na to skočil úplně do kelu. Gamer šprýmař. Ale tato hra je jaká rychlá kurňa, koukaj to, už jsou 2 alebo 3 týmy vypnuté. Blue nemají postel. Joj, ty kokšo, za chvilku jsme na rade my. Jinak keby si sa pýtali, prečo tie veci čas od času vyhadzujem, tak to je len preto, že si tak strašne verím, že umrem, že lepšie to vyhodiť na zem a potom to zobrať, keď umrem, než naopak. Tí šedy už nemajú... Aha, tí šedy už sú vypnutí, čiže aj tí vedľa nás sú, akoby dalo by sa podať relatívne mŕtvi. Jo, ja som si chcel kúpiť vlastne Ironový meč. Nice. Meč. Ja tady kempím. A jdu si teďka taky koupit na nějaký meč. Good, len kupuj. Hodí se to. Jedem tuto navštívit naše diamanty. Majú se dobré, jsou 2. Majú se, můžu se spolu vyprávat. A nejen to. Jo, a nejen to. Ještě si skočím tuto pro pár emeraldov, ak to nějaké budou. Budem sa snažiť byť ostražitý, aby som stihol odtiaľto aj vypadnúť pre prípad, že by mi niekto moju krátku návštevu chcel prerušiť. Vidím to tak, že červení sú na strede a majú tiež akoby perfektný, dalo by sa podať prístup k emeraldom. Zase ešte taký perfektný nie, lebo som im ho vyžral, lebo som im ich vyžral. Gamer, čo robíš? To znie úplne... Je tam tajný plán. Gamer staví tajný plán, červený sa k nám stáva tiež. Tak ok, schoď.
A nekoukej na něj, ty vole. Já na něj nekoukám, len co k němu asi s ním dostat čas. Gameron je už tu. On už je prakticky tu. Já hodím se ti do vodu. Nevidím. Pohodě, pohodě. Pojď. Pojď bližšie. Padej do vodu. O bože. I am evil. Nice. Tým upgradey. Tak, mám 3 diamanty, môžem kúpiť, určite kúpim trápku, tá sa vždy hodí. Dal bych si něco k jídlu, nemáš? Uhádal si. Čo si kúpil? Ktorý kolá, to bol červený, veď? Červený. Červený bol kakaný na nás. Ja si kúpim asi nožničky, to znie ako dobrá investícia, pretože častokrát je treba sa niekam rýchlo dostať. Mhm. Okej, mám očividne trošku menší. O, ja mám 4 diamanty, či 4 emeraldy, ja si môžem nakúpiť úplne úžasné veci. Vravím, že som vykrádal stred, ty ma nepočúvaš, alebo čo? Tak, diamantový meč. Kúpim 2 diamantové meče, z toho jeden skovan do čestky, pretože v prípade núdze, že by bolo treba, tak ho viem rýchlo vytasiť. A mohol som tam skovať, ak tak kúkam aj ten ironový, pretože prečo nie? Gamere? Má si taký ako dosť podozrivý smiech, plus ešte v situácii toho, že reval drak, že niekoho posteľ bola vypnutá. Vieš mi k tomu niečo malo povedať? No červených to nevyplo, takže nastáva situácia. Koho gamer vypnul? Oh, ty krásno to bylo, ty si myslel vřady púlky. To byl takovej těsnej skok, já se tady skákal z jedné budovy úplně dolů. A víš, co mám? Nevím. 9 dia, 6 emeraldů a jdu domů. Good. Já utěkám červeným a do kelu, on má. My jsme bílí. Ne, no, my jsme, nevím jaké farby, ale jsem u červených a lagujem, ne, já jsem přišel, ty obatel več do kru. Tak jo, teďka to bude generovat u nás i emeraldy a vylepšíme, dáme si tady regeneraci doma a platík, že pomalu budou ničit bloky. Okay, tak vylepšil jsem to všechno, jsem nejlepší. Já si šikla vylepšovací. Koupím si diamantový meč, ať nežeru. Tak. Ok, good. Červený na nás chce by the way znova utočiť, keby si se len tak jako mezi nami dvoma pýtal. Medzi nami dievčatami je tu na zase. Ale no tak, on sa tam postavil znova a shiftuje celú dobu do kelu. Že to bolo hneď jasné od začiatku. Neutekaj, poď sem, nech ta zhodím. Poď sem, ti hovorím. No dobre, tak choď preč, ja ti to len takto zničím trošku. Tak, môžeš to stávať žena naspäť celé. Mhm. Tak. Keby si mal tak luk, tak môžeš úplne perfektne teraz zostreliť dole, bajnere. Ja to projdu tady okolo, že jo, ja mám cestu. Ok, ja budem zdržovať. Jo, zatím si tam s ním hraj. Jeho to asi prestalo baviť. No, on si mňa asi všiml, no. Jo, tiež by som povedal, tak ja vás budem sledovať. No poď, ukáž sa. Jem rebaka. Ty si utočíš na nich do kelu? Jo. No a ona sa rozhodla, že to stačí a utočí na nás zase. Okej, cool, žiadne také. Žena, vravím, žiadne také. Kámo, ty jak mi vypil, ty jo, dobře hraje. No nic. Jsem doma. Jo, good, vítaj späť. Už to generuje i mera, což je dobrý. Jo, ne? Já vím, jeden mám. No a bylo by dobrý kelo, kdyby si měl i třeba... Aha, on je tady nad náma, že? Jo, v pohodě, já mu vždycky odburám o jeden blok kocku. Takový šikanátor to. Yes! Oh. Jde začínaj si s kelom! já jsem tak dobrý. jsem spokojený za sebou teraz úplně. To je tak fajn pocit. Jsem rád, že jsi spokojený. Já jsem, neskutečně.
Mám málo zlata, chcel by som si kúpiť lepšie dia. Ano. Mi to vybral, tjú. Gamer, kúkaj, čo mám. Ale nemáš irony? Máš ironu? He, gamer, kúkaj, čo mám. A kolik máš ironu? 49. Dáš mi? Na. Dáš mi? Dík. A tu mám ďalších 8 na... Tak. Pepan. Pepan, tak. Pepan. A máme Pepana, prečo ho dávaš na postel? Ej, to je fajn. Nahaj no, ono je dobrý, aby bránil tu postel, víš, práve. Vieš čo, ja ho vždycky spavnem tak akoby viacej dozadu. A on je... Predstav si, že by si ho len tak obkolesil a proste keď každý doskočí donútra, tak bez... jak sa volá Štefan? Či jak si to povedal? Pepan. Bez Pepanem by bol vždycky len vo vnútri tam. Pepan. Ok, som zvedavý, či až Pepana bude aspoň dobre slúžiť, lebo... Niekedy tí Iron Globovia nie sú zrovna až tak inteligentní, by som povedal, takže možno tento bude, uvidíme. Robíš tam, aby ho nemohol zhodiť, hej? Mhm. Good, dobre ty. Chyba mi jeden gold máš? A počkaj, ja mám v čestke tuto skované vlastné goldy. Hehe. Dík, tak ich mám ešte viacej. Mua. 6 emeraldov to koštuje a chcem kúpiť... Ak chcem kúpiť vlastne to. Vieš, gamer, to. Uh-huh. Červení sa zobudili očividne, lebo zase tu behajú trošku, utekajú. Neutočia k nám. Zatiaľ, len sa na mňa kúkla a otočila sa. Uh-huh. Sama boj. Čo mu chudákovi robíš? Co? Jak ho tá zastáva. Tak je v pohode? Ok, good. Čo kúpime? Ja jdu na střed, jo, Neva? Kúpil som nám sharpness, jo, v pohode, choď. Pozdravuj tam. Čau, Pepane. Pepan to je, že? Dobre si pamätám, ja som zlý na mena. Je to Pepan. Pepane? Mhm. Ja, čau. Jde to? Nede to? No, tak to necháme na leto. Ja idem tiež na střed, kde to tu nebaví doma. Ty ideš na červených, alebo... Jo, už jdu. Poď. Jeden ti uteká do chrbta. Idem za tebou, ale neviem, či to stihnem tam dobehnúť. Takže, by the way, máš vylepšený armor, máš vylepšený sharpness. Čiže máš to krapet o dačo lepšie, alebo aspoň by si mal mať. Ja už tam budem za chvíľku, gamere. Jak to vyzerá s tebou? Lol, jakú tam moju úplne stenu. Si pripadáme v Mexiku. My sme sa tam... Ale no tak, oni tu majú... Ja som tam spadl do tej díry a už som to tam chtěl ničiť, jenže on tam skočil za mnou a pak mě zabil. Mhm, mhm, mhm. To bola moja blbosť toto. Nevadí, Pepan to strašil doma. Mne to dneska moc nejde, to jo. Ale ide, gamer, v pohode. Ja akorát odkúpam túto zvyšnú ich cestu, aby náhodou sa tu zrazu nezjavili. Mne sa to zdalo, alebo tie červení nabehli k všedým? Hmm. Fakt som si není istý teraz. Hej, niekde u nás! Jo, tady, modrej. Pepane! A golem, kam ho zabil. Pepan, no. Dobré. Dobrej. Akorát oni mi ho posunuli zase dolu, no. Sú to šmejdi, čo ti povedal. Dalšího. Tak na škrečku na ďalšieho a jeden zobrať diamanty na ďalšiu trapku. Jsem tam do ní mlátil jako dřevěným krumpáčem, takže to napsalo kill, že jsem měl i já, ale v skutečnosti to byl Pepan. Představ si, že by si mal možnost nazvat si to vajce, toho golema a prostě by běhal Pepan, chápeš to? To by bylo top. To už máme tento, ok. Tak nám jsem dal lepší fast digging. Dal jsem nám tu... Healovacie poli... Už je tu znova? Chudák ešte, že si oslepol v momente, ak som... Ne, vy hovada, ne! Kam idete? Ne! Kam jdou? To sú magory. To sú čistý magory. Kúky sa na ne nablázni. Šikovný. Pepa, nemaj sa!
To si postavila by náhodou, keby někdo přišel, tak by na něho mal aspoň možnost vybehnout? No za ním půjde, no. No, jako budem tomu věřit. Budem tomu věřit. Tak já koupím teda další drapku rovnou. Čože, teda jsem ju koupil, kdo tu do kelu zase je? On je tu hore. Kde? Kde má ten diamantový meč, pojď sem. Pojď sem, nech ta vypleskám. Je hore stále? Já vždycky skočím a bouchnu do něj, no. Ok, tak já jdem na něj skočit z hore. A Pepan už tu je, hele, koukej. Ok. A kolik jich tady je? Já nevím, asi 20 by som tak povedal odhadom. Dodělal jsem ho, neboj. Jo, len ten hore modrý má ještě štve. Či tento červený? Game raidem? Ty krásno, že jsem ho dal. Viděl jsi to? Jo, já jsem ti pomohl trošku. Já jsem ti ho nahitoval. Ty šmejdi červený tu cestu znova postavili. Já jsem vravil, že to zbůrám, lebo aby nás tu zrazu z ničeho nič neprekvapili a oni si tu postavili tu cestu znova, chápeš to? No a chudák Pepan, tyjo. No, rip Pepan. Já tady udělám bezpečnostní patření pro jistotu. By nemal tendenci ujít dole zase? Aby ho neschodili, no. No len zase, aby jsme mali možnost zhazovat hráčov, pozor na to. Tak. Jo, to seš ty, už jsem se lekl, že tady zase jsou ty blázni. Jo, v pohodě, já jsem jim on zničil cestu k nám, lebo to už bylo také unbelievable. Unbelievable, děsva. Náhodou nemáš, ježíš, už další, gamere. No. Gamer už další u nás. Gamer už další u nás. Někde? Jo. Jo, tu. Hele, Pepan ho dá. Ne, nedal, nedal. On ho zabil. Druhý druhý, počkej. Ne, do kelu, ne. Pozor. Da, charge. Jo, zabil jsem ho. Ty, jak jsme ho odpinkli najdolu. What the fuck, ty mi vyžíráš úplně všetky killy. Já do nich mlátím jak blázen, ty jo. Ty se jenom na ně díváš furt. Prosím tě, že se na ně dívám. Oprav to, prosím tě, jo. Já zničím tuto bezpečnostnou plochu, čo si tu postavil, aby náhodou tam ty enemy furt nezasekávali se na tom. Já potřebuji emeraldy, nemáš emeraldy? Mám 4. Tak, zabrali. Koľko potrebuješ emeraldov? No, 4. Máš všetky, čo som mal. Šmári, už ďalší sem ide, či sa mi to iba marí? Budeš nehlídat, jo? Ježiš, ten červený je tu už znova, Gabre, počkej chvilku, idem ho hore vyfleskať, on si tu postavu znova tu cestu. Ja už úplne taký trigger na ňo mám, že... Bež do Vojdu, no, ti vravím. No a teďka to prosím tě, krý, ale... Ne, on ma zabil. A ja ho som zhodil? Jo, mám kill. Ale prišiel som od diamantový meč. Prosím tě, môžu ťa něco poprosit? Jo, prosím, môžem ťa kryť. A ide sem šuhaj. Říkám, ať někdo. Ne, to byl blbý timing, gamera. On je tu. Odskáče dole, gamere! Ty okolo říkám, kryj mě. Ale já jsem ho hitnul, on prostě padnul dole, chápeš to? Ale to je špatný. To je very bad. Nesmíme umřít. No já jsem koupil obsidian, že jo, že to zadělám obsidianem. Já jsem ti vrátil, že to ještě nemáš bůrať. A čo si ty spravil? No zbural si to. Já jsem ti říkal, ať mě kraješ. Já jsem tě kryl. Ale málo kilo. Čo jsem mal ještě věci robiť? Toto bude ťažké. No tak já si nakoupím všechny nástroje, koupím si luk a... Jsem si koupil invisibility, aby se mohl zdrhnout. Mám 10 zlata, co si za to mám koupit? Já si za 12 koupím luk. Jo, jablka zlatý. A... Ty vole, to bude hard. Koľko stojí šíp, prosím? 2 goldy stojí 8 šípov, výtrčně, tak mám aspoň 8 šípov. A poušny stojí kolik? 1 emerald. A nie sú tam nejako extrémne dobré, já mám len ten... No, to máš emerald, až potrebuješ? Už mám. Já si koupím spíš ten speed. Jo, vidíš, to je dobrý nápad, no, si koupím. A pojď a jdeme vypnout, kdo nám vypl? Modrej? Kdo zničil postel? Modrý. Okay, tak jdeme na modrý. Tím se minimálně pomstíme, když se jim pomstíme, tak budu spokojený. Jo, počkej, tak jestli ještě koupím šipy, jo fajn, kde jsi?
Nahoře. Oh, tu červený dokalu, já jsem se tak zlakol. Počkej, ti pomůžu. Help me! Dobrá, gamer, dík. Oh. Tak pojď, jdeme. Jsi se vám zhadil dole, alebo... Nezabil, pojď. Jo, dobré, fajn. Já jsem si skoro cvrknul. Tak, a ty modří jsou tady, že jo? Jo, na kolik ten speed? Na 45 sekund, wow, to je teda dlžka. A tady je ten modrý zase. No pojď, no pojď. Ježišmarja, tož. Jej, víš, co by bylo blbé? Má 9 života. Tak, jednou jsem zabil. Jo, good. Oj, tak tento to zkušel na ťažký kaliber, bacha na ty bombičky. Ty můžeš jich odhodit, nice. A on zničil, on zničil cestu, nemám bloky. Já jsem se začal nějako divno bugovat. No pojď, proběhni to. Jak mě trafí, jo fajn. Speed těž. Dám si zlaté jablko. Wow. Tak jdeme, běžím. Píčím. Ne, padám do vojdu. Nič, gamer, vyhraš. Oni mají obsidian, to je špatný kilo. Ne, no kilo. Mám půl srdíčka. Pojď. Půl srdíčka, ale jak mě zabili šípem? Jo, střelali po těmi. Nic, nevadí. Do kilo. Ale byla to zajímavá hra. Jo, to určitě. Škoda toho konce, no, tam jsme to pokazili s tou postelí. Jinak to bylo pěkný. A máme tady Mrože. Agent Mrož 007, tajnej v černém opleku. Lítá kolo nás jak veduše okolo měsíce. A myslím, že tyto astronomické údaje jsou trošku nepresné, gamer, ale mě jsem si úplně o tom jistý. Okej. Okay. Takže naša mrožuša, keďže to je ta Venuša, get it? Dobre. Dobre, myslím, že pre toto video by to bolo dneska všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ďakujem Gamerovi za to, že prijal moje pozvanie. Dobre, myslím, že to bolo Gamerové ultimátne rozlúčenie, tak ja sa teda s vami lúčim. Gamer, pozdrav. Čau. OK, tak hello, to bol Kelop.